Ještě předtím, než tohleto video začne, tak bych ti chtěl jenom říct, aby jsi mi dal odběr, zvoneček, takže když vydám video, tak o tom budeš vědět hned jako první a taky mi můžeš nechat like pod tímhle videem, abych viděl, že tě moje videa baví. To je vše a užij si video. A taky bych se chtěl ještě omluvit za přehnaně hlasité klikání myši, protože jsem měl špatně nastavený mikrofon, měl jsem tam vysokou citlivost. V příštím dílu to snad už nebude, pokud jo, tak se asi zabiju. Takže ahoj lidi, já jsem Mikor, vítám svého dalšího videa a dneska tady máme novou survival sérii, kterou normálně pojmeme nějaký Minecraft survival, já nevím, jako nebudem se s tím nějak patlat. A každopádně, teďka jsme se tady akorát spavnuli, tady na našem krásném světě a jako první věc, kterou samozřejmě musíme udělat, je vytěžit si dřevo. Ještě teda bych chtěl říct na začátek, že video bude bez webky, protože je to moc práce navíc a já potřebuji ty díly mít rychle dotočený, takže se nechci zdržovat žádnou práci navíc, takže proto to bude bez webky. Doufám, že vám to nějak extra nevadí. A ještě bych vám chtěl říct, že tyhle videa budu vysázet nějak postupně, nevím teda ještě jak a kdy vůbec, to vám dám zase vědět na Instagramu, takže pokud mě nesledujete ještě na Instagramu, zavináč studio RKRTV, tak mě určitě běžte sledovat. Všechny moje sociální sítě máte v popisku, takže mě tam můžete začít sledovat, ať tam hitneme nějaký ten větší počet sledujících. Já myslím, že dřevo už máme jako docela dost a uděláme si teda jakoby crafting table, že jo, to je základ. A uděláme si nějaké základní nástroje, sekírku a můžeme i tu lopatu, to by se taky hodila. A možná fakt můžeme si udělat možná i tu, jo, tohleto. No i když to, myslím, že to je možná trochu zbytečný, takže to dělat nebudem. A jo, tady mám hnedka spadlé nějaký věci, co se nám bude určitě hodit. No a máme tady takovýhle nějakých pár věcí, jo, nějaký takovýhle, můžeme tady vysadit strom, až na teda vyroste. A co dneska vlastně budeme dělat? Já bych chtěl určitě si natěžit písek ze začátku, aby jsme měli jakoby na sklo potom. Takže tam na to jdeme hnedka teďka tady. Nevím kolik, ale tak odhadem asi třeba 30 bychom mohli natěžit jich pro jistotu, ať nám když tady nějaký zbyde do zálohy. Tak dobrý, máme asi no těch 30 šat, skvěl, to mi mohlo i stačit. Takže teď bychom šli zase na kámen, jako jak to obyčejně bývá u survivalu. A kdy máme hnedka tady? A je tady rovnou klívka, takže to je určitě výhoda. A uhlí by bylo možná taky dobrý si natěžit, který je hnedka tady, takže si uděláme hnedka torčky. No, tak nějaký to uhlí jsme si natěžili, máme jich 15, takže 6 torček si s tou uděláme, úplně v pohodě. No, když vlastně, když na tom nepřemýšlím, tak nám stačí jenom jedna, protože zaprý 4 a my si dáme tu trošku takhle jednu do pravý ruky. A tím si vlastně budeme furt jakoby svítit, takže to je určitě výhoda, že nemusíte jakoby furt pokládat ty torčky tady někde. A my jsme teda chtěli do té kejvky, vlastně to není kejvka, že jo, to je jenom takový tunílek, by se dalo říct. Oh, the fuck? Tohle jsem tady mimochodem neudělal já jsem se pak, jakmile jsem to zapl, tak já jsem to zapl a hned jsem začal natáčet, takže jako to jsem tady fakt já neudělal takovouhle. Díru ve skále. Minecraft občas jako dělá divy, no. Půjdem třeba turma teďka. Já jsem musel jenom vypnout telefon, protože zase nějaký chytrej člověk mi poslal zprávu. Super. A máme tady dýně, to se hodí nám. Můžeme si z toho natěžit, potom udělat. Co dělají pumpkin? To. Už je taky já musel k ničemu, dobře, já nevím, fakt, já fakt nevím, jak to funguje tady. Ale to je jedno. Možná by bylo dobrý, fakt už nej nějakou tu kývku. Nej teda, že dlouho natáčíme, ale může přijde dostat dlouho. Ale možná bychom si tady možná vzít, natěžit, jakoby zabít nějakou tu ovci na vlnu, aby jsme měli kde spát potom. Takže jdem najít tady nějaký ovce, tady tohle neříkej, že tohle je jiná ovce, která tady v okolí byla teďka. A možná by se... Kam, co to je tamhle? Co to je? No to... Wow, to je zajímavý. Ok, jsme tady, to je nějaká... Kývka, kámo, ale zase tam končí, takže tady, máme to jenom tady pro uhlí. A kamen bychom si mohli natěžit, to jsem taky úplně na něj zapomněl jsem.
Takže to je taky základní věc, jo. Tady je vidět, jak hraju Minecraft hodně často. Ale to je... Tak ještě poslední uhlí. A máme to snad všechno uhlí vytěžený. Teda ještě ten kamen si tady nějaký natěžíme, ať máme z čeho vlastně dělat si nástroje, že ano? A můžeme se podívat tady dál do té... Do toho tunelu tady, ono to má asi být kejvka, ale bohužel vede někam ven zase, takže to úplně kejvka není. Takže potřebujeme nějak 16 těch cobblestoneů, takže žádný velký problém. Vlastně na pec. A mohli bychom zase zabít se i tady, jako mě to nedělá problém, tady máme hnedka východ takhle, takže není problém. A hned si tady vlastně, mohli bychom si tady udělat nějaký schody, protože máme to tam zatím takhle amatérsky tady. No, takže tady si zatím někde položíme crafting table, okna si dáme někam, tam to někam vede, potom to, můžeme se tam podívat jít. Kam to tady vede? Jo, tady je další uhlí, tak se ještě nakopem tady, protože nebudeme tady přece nechávat uhlí. Naše drahocené uhlí, který budeme potřebovat, až budeme vypíkat naše železo. A došel mi krumpáč. Takže rychle jdem tady a mohli bychom si ten craft jak dát třeba sem. Takže si uděláme pec a budeme moct si tam vypít třeba tohle, to možná maso bychom tam mohli úplně vypít. Přece jenom ať, že jo, ať máme, to je jedno. Tady si uděláme takhle trojitý dveře. Protože proč ne, že ano? A tady si to zastavíme takhle cobblestonem, ať se nám sem nedostanou žádný monstra. No, já myslím, že máme hotový takový základní domeček. Takový v pohodě bych že je dostala. A tamhle už vidím plno těch monster, vidíte? Tamhle dole musíme teda bohužel počkat, než bude den, no. Aby jsme mohli zase něco i dělat, no. Protože jako... Já si tu jednu trošku si tady možná vemu a dám ji tady někam sem třeba, aby jsme měli tady aspoň nějaký světlo, aby jsme tu trošku nemuseli držet v ruce. No, uděláme si určitě čestku nějakou tady. Dáme si třeba hnedka tady vedle toho crafting table, tohle mi tady ta díra škve, takže ji zaděláme tady. Cobblestonem kraj nemáme, to je jedno, no. Zatím to takhle necháme, zatím to vypadá docela amatérsky, ale... To je úplně jedno, jo? Nechte mě bejt. Máme upečený jídlo, to si dáme hnedka sem a dáme tam vypít sklo. Ať máme nějaký. Zatím si dáme všechny nástroje sem. Já jsem si chtěl udělat krumpáč, ale neudělal jsem si ho, nechtěl jsem si ho udělat, takže... Jo, to bude zajímavé ještě, no. Máme naštěstí, máme styky, takže si uděláme nouzový krumpáč. Tak, tady vytřídíme akorát na krumpáč a nakoupíme si dostatek poči, takže potřebujeme kolikte. 2, 3 a 3 je 6 a 1 je 7, takže 7 stone potřebujeme. Ok, dal jsem jich radši o jeden víc, nikdy nevíte, že jo? A ještě potřebujeme ty styky, teda doufám, že budou stačit, no nebudou stačit, takže ještě budeme, no to máme na meč a skončili jsme, takže ještě tady budeme muset si vzít tady pár dřev. Tak a zase nám došlo kamení. Ještě teda potřebujeme, já to budu nějak si tady nějakým způsobem třídit, abych to měl tady vytříděný hezky. Takže takhle jako třeba nástroje, jo, tak tady dáme na to si ty lepší. Takhle se tam bude dát, ještě lopatu potřebujeme. Takže potřebujeme ještě jeden stone, takže ten tady někde natěžíme. Tak, tady třeba. Tak, to si můžeme dát sem a vycraftíme si ho. Tak, máme lopatu aj. Hurá, no. Tohle bych neřešil už nějak potom. Tady prostě nějak random budeme házet potom. Tohle můžeme mít třeba tady. Maso, tady bude jídlo takhle. Možná by bylo lepší, kdybychom měli velkou česku, ale nevadí. Mně napadlo, že bychom si mohli dát tady takhle skla nějaký, ať to aspoň tady nějak vypadá, ať tady mám nějaký výhled ven. A ještě mi napadlo, že bychom tady mohli trochu vylepšit, toto tady mi štve. No a dáme tady nějakých pár skill. Možná si to kam, udělám si to takhle celý tady nad těma dveřma a si dáme sklo tady. Bude hezky, ať to nějak vypadá, že ano? Ty tamhle. Jo, dobrý, já myslím, že víc skla ani nepotřebujeme, já myslím, že to takhle stačí asi. Můžeme udělat ještě tady takhle třeba, ať to tady máme víc prosklený, protože potřebujeme nějaký denní světlo, že ano, tady. To mi to vypadá docela hezky, bych řekl. No, dobrý asi. Budeme tady štve.
Aby skla reálně jako my nepotřebujeme, ale necháme už ho vypíct. Když už jsme ho teda dali vypíct, tak ať už... Tak to necháme už prostě dodělat. No a já myslím, že tohleto by asi pro první díl mohlo být všechno. A já se tady s vámi teda asi jako rozloučím a pokud se teda tohleto video líbilo, tak určitě dejte like a já se tady s vámi loučím a zatím čau.